Čau, my jsme Luca a Marvel, dneska tady ve Štěrbenském paláci budeme křtít naši knížku 151 dní po evropských stezkách a strašně moc se na to těšíme a doufám, že si to dneska všichni užijeme, protože my oba dva jsme nadšení. V roce 2019 vám vyšla vaše první knížka, Lucko. Jmenovala se 151 dní pacifickou hřebenovkou. Dobrodružství holky s bucket listem, to byl podtitul. Ta knížka se dočkala hroznýho ohlasu, strašně moc skvělých reakcí, no nebuďte skromná. A proto vám vyšla druhá, jmenuje se 151 dní po evropských stezkách. Od ní to tady dneska bude, takže já vám předám slovo, abyste se mohla přivítat a o knize nám něco říct. Tak ahoj, já vás tady všichni vítám, jsem úplně nadšená, že jste všichni přišli, všichni, co jste tady. Já jsem nečekala, že budu muset něco říct, ale já vlastně nevím, co mám říkat. Dneska budeme křtít moji novou knížku 151 dní po evropských stezkách. Je tady se mnou i můj spoluautor Marvel, jestli jste si ho všichni všimli, akorát teď má jiné věci na práci. To je, prosím vás, to je domácí tvaroh a od toho ho asi neodvolám. Máš dostaneme pak recept, teda, Lucko? Na ten domácí tvaroh. No, jako, vypadá to fakt dobře. Počkat, jako já jsem ho nedělala, ten tvaroh, já jsem ho jenom koupila, ale... Tak a tohle je Marvel, který by vás tady taky všechny moc rád přivítal. Potom tam jsou někdy kokinka, takže když si vezmete nějaký kokinka tak, a nějaký mu dáte, tak je možný, že s váma odejde. Ale celá vlastně druhá... Já mám tu knížku představit? Na obálce je Marvel, protože na většině tady těchhle z těch trailů už se mnou byl i Marvel. Já jsem první vydala knížku 151 dní pacifickou hřebenovkou, protože mi to Euromedia nabídla, ale pak jsem si vlastně uvědomila, že spousta z vás, co tu knížku četlo a co se vám to jako líbilo, já chápu, že si třeba nemůžete prostě vzít 5 měsíců volna a vyrazit do Ameriky na nějakou dlouhou trasu, takže jsem se rozhodla napsat něco pro normální lidi, pro lidi, kteří si můžou vzít 2 až třeba 3 nebo 4 týdny dovolenou a v té knížce vlastně najdete 12 různých trailů, ten nejkratší má 38 kilometrů a ten nejdelší má 800 kilometrů, takže si tam vybere opravdu každý. Jsou to všechno trasy, které jsou na dosah ruky, je to všechno v Evropě, je to po evropských stezkách, že jo? A najdete tam strašně moc inspirace, takže si tu knížku určitě pořiďte, je podle mě skvělá a tak já předám slovo někomu dalšímu. Děkuju. Jsem přijela po týdnu, tak přišla úplně, Vendulko, to je tak skvělý, to je tak super knížka, už mi brzy čtenou po druhý. Ještě mi ji nepočila. Tak jo, ale máme to za sebou, bylo to naprosto skvělý, fakt jsme si to užili. Marvel rozdal asi tak zhruba 1000 podpisů, má úplně modrou tlapičku. A doufám, že se zase uvidíme při křtění nějaký další knížky. Tak jo, díky moc.